den, dámy a pánové. Já jsem dneska jsem tady našla ještě malou Betinku, která tady nám asi přišla tady nám vysávat, když něco spadne, ale aspoň nám pomůže od práce. No, tak dneska jsme přišli za vámi a tady vidíme, jak krájí salát, no to určitě bude delikatesa. No, krájí se vám takhle salát dobře? Jo. Jo, no a to jste si nakrájela sama? Ne, jeden asistent mi tady pomohl. Asistent? A mohla byste nám ho ukázat? Jo. Dělej, tati. Asistent je na záchodě. Tak to nevadí, ale mockrát vám děkuji, ale za chvilinku půjdeme se kouknout, kolik tam dáme ty smetany a toho tuňáka. Tak děkuji, ale asi si budeme muset pustit malinkou reklamu. Ochutnejte taky tyto skvělé chutné mandarinky. Krásná reklama na mandarinky, určitě budou sladké, možná, že trošku peciček, ale to nevadí. Takže, tak, tady máme teďka, se dává zlát, tak si koupíme. Když tam bude trochu peciček, tak tam zadatku vyroste klasíček. Tak, tady dáváme salát a teďka tam budeme dávat co, paní Sáro? Smetanu, aha. Koukejte, pilos. No, je toho tam dost. A kolik tam dáme těch lžiček, nebo? No, dáme tam půlku smetany. Půlku smetany. Tak to nezapomeňte, abyste to nepřehnali. Ale potom to musíte taky dochutit podle své chuti. No vidím, vypadá to dobře. No krása. A teď to asi budeme muset ochutnat, co? Ne, to zase ne. Ne. Tady máme krásný tuňáček. Čím to mám jako tam dát? I s tím volem to tam či, nebo ne? Ale je, tady nám tak přišel asistent. Dobrý den, mohli bychom s vámi udělat rozhovor? Celý, tady to tam mám dát. Celý tuňák. Tati. Celý tuňák. O, tak, to bude delikatesa. Tak, ještě bychom mohli sem míchat, potom budeme, ale nejdřív bychom si mohli dát ještě nějakou malinkou reklamičku na Orelo. Oreo! Já jdu míchat. Mega dobré! No krása, tak si koukněte, jaké to, jaká to bude dobrota. Je, už se mi až vyběraj sliny. Je, pardon, ten mikrofon nám tak zlobí. A pane asistente. Ježíš, paní Sáro, děkuji. Děkuji. Tak a mohla bych si s vámi udělat rozhovor, paní Betinko? Nechcete? Dobře, tak nechcete. Tak děkuji a za chvilinku. O, za chvilinku ne, tady už máme míchání. Vypadá to dobře. Tak děkuji a uvidíme, jak nám to bude chutnat. Naše si to je dobrý, ne? Jo. Aha, a budeme tam dávat nějaký pepře a sůl? Už tam bylo dáno. Tak já jsem to asi nepozorovala dobře. Já vlastně rozhovor s Betinkou. Ale půjdeme se podívat na ten náš dům. O, ten mají krásně uklizeno. Tady budeme asi jíst.
snad nám to tady v tom domě bude chutnat. Vypadá to tady dobře? No, je to tady asi dobře. Uklizeno, jak vidíte. Ale půjdeme se ještě na něco zeptat. Sáru. Poděkovat. Sáru, mohli bychom ještě s vámi dělat rozhovor? Ano, jenom tady dodělám smetánu. Tak jo. Dělejte to sonu. Pan asistent to vás udělá, pojďte. Uděláme to tady. Takže mohla bych se vás zeptat, když vy takhle tady vaříte, máte i nějaké jiné jídla? Jo, máme. Jo, a máte v přání třeba udělat nějakou tady restauraci z tohoto domu? Jo, to by šlo, je i hotel, něco jako hotel. Jo, no tak to tady můžete dělat jako hotýlek. Máte tady krásné hody. To vidím, jaký hody. No. Tak, přeji vám. Moc krát vám děkujeme, jaký jste nám ukázala recept. A hlavně, vy diváci, si to udělejte, bude to delikatese. Ale, teďka, budeme končit, ale za chvilinku uvidíme, jak nám to bude chutnat.